jestli chceš hrát, tak jít mě posunout. PK, jedeš? Pět. Bych chtěl zapít nějakým bírem. Blížím se, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Mám to na sedm. Hodím sedmičku, jo, sledu, jo. Koukám, ukáž, počkej. Copperfield, vole, šestá jedna, ne? Šestky, vole. Šest. Jsem na trůnu a jednička je tam jak vyfíčená. Šest s prodlužovákem vlastou. Šest. Ještě s jedním prodlužovákem. Nevadí. To je jednička. Já si počkám. Počkej ty. Počkej na vhodnou chvíli. Vráťu, hraješ? Nehraješ? Čel si spát? Počkej, hraju za Vráťu. Míšu, hraješ? Jo. Nehraje. Já zvací, bo. Vypíčku. Cože? Váška hraje. Nehraje s kapalou. Jarda Krejčí. To je v prdeli. Úplně v čaj, jako ty vole. Žílo. Předtím hrál. Se mu tady válej figurky, ne? Tohle. Pekka, tyhle, ten tady útočí na první místo. Sleduju, jednička. Ty vole, skoro. Nevadí, počkám se. Ale vyhoď si z figurku, vole. Další kolo. Tak jdeš si dokola, ať je sranda. Nehraje. Čtyřka, nevadí. To má hůj, tak to má pítel. A já jí prostě hodím. I kdybych prostě... Ještě skáhnu, ještě jednou. Jo. Jo! A je tam! Je tam! Viděl jsi to? Je tam! Viděl jsi to, jo? Jednička. Není, vole. Natoč to, vole, jedničku natoč. Detail. Jednička, tyhle zlatý číslo. Zahejbu ti takhle, zahejbu ti s ní. Zahejbej. A teď tam zajď do domečku krásně. Rozmýšlím ještě. Tyhle, jo. Je tam. Je tam. Jo!